Čau všichni! Dámy a pánové, dneska to bude naprosto šílený, extrémní, děsivý, fakt hustý video, protože společně s Májou jsme se rozhodli, že uděláme challenge, kterou jsme ještě na český ani slovenský scéně nikdy v životě neviděli. My jsme s Májou našli přístroj, který by měl simulovat porodní bolesti. Takže Májo, ty jako slečna bys to teoreticky měla zvládnout. Zvládneš to? A já jako kluk podle budu kňučit jak malý psík, jak malá fena, protože pro nás jako pro kluky to bude něco nepředstavitelného. Samozřejmě slečny mají menstruaci, takže trošku už nějaký bolesti a tak dále, mají s tím břichem jakože obecně tam jako líp zažitý. A pro nás pro muže je to úplně něco šíleného. Takže máme tady diváci přístroj. Zase nějakých 50 stupňů bolestí a dáme si s Majou 3 kola. A kdo z nás dvou se dokáže víckrát dostat na větší počet bodíků, tak ten přátelé vyhrává. A víte, co vyhrává? Titul těhotenskýho šampiona. Tak uvidíme, co dneska má cizostí. Májo, jak se na dnešek těšíš? Netěším, já se bojím. A tak, Májo, už dneska, už to půjdeme jako roční kořeny točit, prosím, už to chce točit. Ale budu se vidět tebe, jak se budeš tam toho. Mně? Já chci vidět spíš zase tebe. Já budu muset zapojit nějaký kořenovský schopnosti a zvládnout to. Prosím, dejte všichni, ale úplně všichni. Like! Odběr, videjko přátelé, sdílejte a pošlete to úplně všem kamarádům, kamaráte, ať všichni vidějí, jak přibližně můžou bolet porodní bolesti. Kdo už miminko máte, tak to znáte, kdo nemáte, tak to za chvilku skoro přepočíte s náma poznáte a čekujte to všichni až do konce, protože věřte, že dneska to bude fakt šílená jízda. Majdo, jdeme na to? Jdeme na to. Unboxing! Zaber. Je to tady! Ty prďo, je to tu, je to tady přátelé, tady přístroj je zde u nás. Elektrostimulátor, ale říkám, viděli jsme to v televizi, že to používali na tu challenge, že to dělou tu bolest takovou umět napodobit. Takže volba byla jasná a doufám, že Majda bude potom pořádně šťastná a já taky. Já se strašně bojím. Ty prďo! Doufám, že máme do toho baterky, ty jo. Tady jsou. Jo, jsou k tomu jo. No tak, to je nejvíc. Takhle diváci, ten přístroj normálně vypadá. Přísavky. Na tom přístroji se tady bude vlastně zvyšovat ty stupně té bolesti. Tohle jsou ještě přísavky taky na nás. Ten zvuk se říká, že je takovej uklidňující. Majdo, pš, potichu. Nesundávej to z toho. Proč? Čemu ti to tam bude? Ty to poškrábeme. Nepoškrábeme, ten zvuk tady... to je... Ne, to je pro vás. To uspokojující zvuk. Haló? Poprosím porodní sál Kořenov, budeme rodit. Ty prďo! Stroj je tady. Jdeme se připravit, Majda si lehne, nebo kdo začne? Kámenušky, papír, do prohle začíná. Kámenušky, papír, do prohle začíná. Kámen, nůžky, papír, teď. Ne, já jsem prohrál, začíná. První kolo, 20, budou 3 kola. Se to všichni až do konce, to bude fuck crazy. Slečny, ženy, já vás obdivuji. Já to nechci, já se bojím. Je takový hřejivý. Chceš něco? Jo, už to vrní. Cítíš to? Jo, už mi bublá břicho. 6. Teplý to nebo popiš ty pocit. Tepe mi břicho. Tepe to? Jo, ježišmarja, co to je? 8. Ježiš, no, ještě dobrý. Jau! Bolí to? No takový, počkej, chvilku mi to, musím na to zvyklo tu bolest. Bolí to? To škube, jak kdyby jsem tyho, nevím. Já se bojím. Zvytrhával chlupy. Přidej. Ještě! Kolik 10, tam je? 10. 10? Kolik už tam je? Nějakou rezervu na přežití. A tak ještě tam dej, 20 to dá, pak se necháme na další kolo. 20 to mám dát, jo? Jo, dej 20. Ne, pomalu! Nepospíkej! Co to je, pomoc! Já nechci rodit děti! Já mám další. Počkej, kolik to už je? Je to 15. 15? Furt je to 15, ještě. Tak počkej, opatrně. Tak pak 16. To bylo 17, ne už? 16. No teď už to musím mačit oboje. Dvakrát. 20, tady 20. Jo, ty to je dobrá. Je, to už je docela masáž taková. Je. Majdo, hele, tak já to takhle nechám pro první kolo, jo? Protože to už není úplně, Majdo! Počkej, nehejme. No tak já už ti říkám, že už ty teď stop pro první kolo. Já se to vypínám. Vy, Majdo, 20 první kolo, víc zatím nedám. Do 50 to je? Já nevím, jak se to vypíná. Majdo, stop ti to, já už teď si pauzu, 20 jsem dá na první kolo.
Jo. Konec? Jo, konec. Vace první kolo. Majdo, pojď na první kolo, teď ty. Jsi připravená? Jo. Fakt? A teď ty bys to měla zvládnout, ty máš jako tu menstruaci a tyhle ty věci a plně budeš jako líp na to naučená tam na ty břišní části, ale třeba taky ne. Majdo, musí dát 50. 1-1, ale koukej se na nás. Můžem dál? Jo. 4-4. No, můžem dál? Se cítím. Nic necítíš? Ne. Tady má tu úplně jiný břicho. Hele, už se cítím. Už to vrní? Už to vrní. Ty brďo, dobrý, můžem dál? Jo. 6-6. 7-7. 8-8. Co to je? Sama to nic nedělá, holky! To úplně tepe. 9-9. 10-10. Co to tepe? 10-10. Můžem dál? Jo. Fakt? No. Jsi připravená? Jo. 11-11. 12-12. 13-13. Co to je? 14. Štípe! 15. Počkej! Já čekám, já nikam nespěchám. To bolí! Já měl první kolo 20 jsem měl, ještě zvládáš? Jo. 16-16. Dobrý, počkej. Čekám. Kurňa to nějak štípe! Co to je? Aaaa! Můžem? Jo. Myslím, že zvládneš těch 50. Nezvládnu! Mám! 17-17. Můžem dál? Jo! Už bude venku, už rodí, jmenuje se Rudolf! To je nepříjemný! Můžem dál? Jo! 19-19. 20-20. 20-21. Ty to furt zvládáš? Dobrý? Pomoc! Můžem dál? No to... Nevím, to už asi ještě jedno! Ale ty to zvládáš líp. 23? Stačí! Au. 23? Dobrý? Au, jo, první kolo dobrý? Jak si to vypovídá, co mám dát? Vypij to! Ale jak? Tady, jo. No, 23 první kolo vyhrála si, dobře ty? Druhé kolo je tu! Žijí se dá 20, teď se dívám, si musím ještě pořádně zlepšit. Ak? To řínku držko. Jo, už teď tím ty prďo, už to začíná pořádně vyprovat. A přijde se ten 20, bo to teď překonat. Máš 10. Kořené, představ si, že prostě seš kořen a že ty jo, máš v sobě mimčo. A že to mimčo půjde ven na svět, že udělám... 15. Už jo, ty jim prďo, Majdo, pojď, zaber, nejvíc. 20. Já, už mi to prdě, tak zaber, pojď víc. Pojď. Jak nejvíc se na to furt čekáš? Já nechci nikdy rodit! Holky, já vás zavnímuju, já nechci, já jsem to dítě nikdy vyprdnul ze sebe, holky, ale... 23. Kolik? 23. Mají dva, ty, podle mě víš, že to zvládnete o dost líp než my kluci, my to nejsme zvyklí, ty jo. Tak ještě 25, pojď. Kolik? 25. Tak 30 dej. Kořené, drž. Kolik, počkej, opatrně. Majda, stačí, rychle, konec. Počkej, to ten porod fakt tak bolí, nebo co se děje? No to ještě není celý. Majda, to už je skoro... To na 30, to je v půlce. 50 je maximum. No teď tak to je skoro půlka. Už jsi venku? Už jsi narodil? Halo, kde seš? Až mě to, vylez. Hele, berej. Je tady, že jsi s ním porodil. Druhý kolo, Majdi, jdeme na to. Chceš někdy rodit? Ne. Nechceš? Bojíš se toho? Jo. Můžu dál, 6-6 máš? Nic necítím. Nic? 7-7, už? Už necítím. Aha, 10-10. Zatím dobrý, dýcháš? Dáváš to? Můžeme dál? Tu už dáš, že je rodíš už, tu už máš to. Zkouším, jestli to pomáhá, když ty ženský vždycky takhle. A Majda, já to jdu prodejchat. Pořádně to prodejchám tou prcka, ani vyletí s tím tousou tobogánu, tou malý škvrně, ty jo. Primimčo, vylítej z tobogánu jako divej. Mámo, dejchej. Porod? Už mám. 13-13. Jenom. Ano. 14-14. Jo, kolik Majdo. Kolik jsem měla? Jsi skoro porodila. 23. Au. Co je? Ty to dítě potřebuje ven! To bolí! Už víc nezvládneš? Já. Už víc nedáš? Ne, počkej chvíli, co to je? Pane bože! Už rodíš? Jo, už bude venku! Máš 19 teplen! 19! Jsi měl překonat, už je víc? Počkej, kolik jsem dostal? 30? Jo, 30 na potřebuji! To nežá! Můžem? Nevím! Jeden, 20-20. Dobrý? Dýchej. 20-20? 20-20 máš.
Miminko už bude venku. Připrav se, vlíte z nory. Bolí. No bolí, no. Já nechci děti. Můžem víc? 21, 21. Počkej. Nikam nespěchám. Dobrý? Auča. Už se zvládneš? Že jsem 23 předtím. Ukoří se. Co? Vydrž? Můžem? Jsem to možná, to nejde. Můžem dál? Kolik? 22, 22. Trštíko. To je 24. 24. 24. Nic nedám. 24. Já jsem přece zvládl ještě víc. Kolik až nezvládnu. 25. Mě to. Už ne? 25. 25. 25. Ještě? To zvládneš. Dítě musí ven. Jsme mokrá. Víc ne? 26. Už jsem vypla. Trýko, jsem vyhrál já. Pojďme do paní finále. Máme tady finální třetí kolo a musím překonat těch 30. Majdo, půjdem na to. Tak já jsem fakt hrozně, kolik zvládneš ty, Majdi. Že to překonáš? Kolik tam je? 7. Jo, dobře, už se tím lehký brnění. 10. Přátelé, myslete na mě, ať to zvládnu. Oh yeah, yeah. Holky, fakt vás všem obdivuju a jste šikovný, jo? Fakt jste holky dobrý. Ty jo, Majdi, a kolik 20. Už tam, kolik? 20. Už 20? Majdo, pojď! Ty už to nedám ani těch 30 snad! Hej, to je fakt tím, že má to nejsme zvyklí jako kluci, my jako holky to znát, ale my, kolik tam je? 22. 22? Ne, to nedám ani 4! Aspoň 33 musím dát. Tak jeď. 25. Kolik? 25. Už mám z toho prd nasvědovaný, břicho. Jako počkám. Na co čekáš? No, tak aby se z toho nezvyknul. Ty už mám z toho 33 dny a vypínám to. Rychle. Kolik? 27. Dej tam 30 aspoň. Ty to musíš pomalu. Já nechci pomalu, mě to bolí. 30. Jau. To jsem 33 dny. Au. Jo, dobrý. Au. Ještě mě to říct. Já mají dokončit, já vám se dám. Dobrý, vypni to. Au, au. Vypni to. Mají do fakt to vypni. Au. Jau. Já jsem faul, asi zrovna, kolik zvládne Majda. Holky, tohle vám nezávidím. Dámy a pánové, pokud Maja překoná 33, stává se vítězem. Pokud to nedáš, prohráváš. 3-3, 4-4, 5-5, 6-6. Opatrně s tím. No jo, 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 no. 12, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 15. No ty neprojíš ani křečka tím způsobem, ty už tady ti bojíš 14. stupeň. Vydrž to! Můžem dál? Ne. Tak přidáváme. 15, 16, 17, 18, 20. 20 a drž. Počkej! 20 a drž. Já si srandu! Už leze! Vylez! Vylez, Marťa, si nedrž si to! Nedrž si to! Ty bys nedáš už? Ty prohraješ? Nedrž si to! Vidí ty pracky z toho, tyjo! Takže... 25 aspoň musíš dát. Dej ty ruce pryč z toho břicha. Už leze? Karlíku! Byta z toho tobogánu. 21 tam je, nic nedávám. Karlíku! Byla z toho tobogánu. Můžem víc? 22? Dobrý? Držíš? Už vyjde venku. Uvidíme hlavičku a ruce lezou. Dej ty ruce pryč, protože to vidět musí jít ven. 25? 25? Auto stačí! Konec, a... konec, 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 já se Majdu porazím! Mám nápad, zkusíme ještě jeden režim, ale pouze jednu hru dovedří víc. Tak jo. Jo, dáme jiný režim, ale jenom jednu hru, okej? Okay? Tak jo, jdeme na badu! Vidíte vás všichni, laj! Bonusovej režim hry, jo? Tady jdeme na to, Majdo, jo? Jdeme na to, ale musíš pomalu. Jo, my jsme tady jiný program. To lechtá strašně. To je takový víc jakoby lochtivý, lochtající, tak uvidíme, jestli slede Majda víc. A počkej, už máš 10 na 10. No. Pomalu, já pomalu 15, 15. Musíš. Pomalu, drž, feno jedna. Počkej. A jaký to je pocit, co se ti děje? Lochta. Lochta? To trošku přijde, to lochta. 20 na 20. Počkej, ještě neleze. Drž! Počkej, chvilku! Já jsem si říkala na to, já nevím, jestli to lochtá, nebo se to dělá, ale to přidáme! Ne, počkej! Aaaaaaah! Co dělá?
Blíc? A kolik tam je? 21. To si dělal! Já! Takže tady byli 4 lidi, už nemůžeš víc? Víš končí? Ty si vzdáváš? Konec? Ne. Má to nechat? Ještě neleze to dítě, ale vydrž. Vydrž. Kolko musíš? Blíc, já nikam nespěšám. 24 už. Drž ty tě, mamo! Už nemůžeš? Ne, počkej! A co se děje, jaký to je pocit? Jaký to je pocit? Už ani jednou to strašně bolí! Ty nic nemáš, ty nic nemáš kam! Já se nemůžu! Ne, ty ruce nej pryč! Ale já se nemůžu bát! Tak se nehybej! Můžu víc? Ne! Jo? Počkej! 26! Konec? Konec? 26! No, nemůže být ten kus, na to nebudeme nikdy sečkat. Ale já porodím pořádního medvěda. Mm-hmm. Kolik jsi dala? 27? Nevím. 25, 27, tak 30, 26, 26. 27. Jo, dobrý. 25, ne, 25. Zkusme na aspoň 30 taky. 4? Ne. 5? Jo! A 6? Je, yeah, to vybruje! To lochtá, víš? To masíruje tohleto. A to je divný. No, to se mi nelíbí. To je takový horký a mazlavý. Osm. Tak to je ho. Přitlop. Zaber. To úplně vibruje. To brní. To je nějaký masážní, ne? Že to je nějaký masážní? Kolik tam je? 13. A kolik jsi dala ty? 26. No, protože se mi z toho úplně rozplyne břicho. Tak pojď ještě, Majdo, dej tomu. To fakt není moc příjemný. No, to bolí, no. To úplně brní. Já jsem chvilkou ještě jet a jsem... Dobrý, můžeš, pomalečku. Ty, já nechci rodit! Kolik tam je teď? 17. To už jde, dobrý, tak pojď přidej. 20 dej! 20. Kolik tam je? 20. Počkej, musím vždycky vydržet, musím vždycky pomalu zlehka. Au! Počkej, a on to vždycky chvilku bolí a pak to je dobrý. Ty 21, pojď. Kolik jsi dělá ty? 27. Ne, to nedám, Majo, to nedám. Ne, to nedám. Dáš? Nedám. Aaaaaah! Kolik tam je teď? 22. Ne, to já to fakt nedá, to je 5 stupňů. To nejde. Pojď teď, pojď den. Aaaaaah! Kolik? 23. To hrozně brní. Au, au, au. Dáš ještě? Jau! Au. Jau. On byl to úplně jak vyštípl. 1,50 rovnou. No, kolik tam teď je? 24. Kolik musel jsem ti dal? 28. To nedám. Tak jeden. Ještě tři musíš. Ne. Já ti to dám. Ne. Já tě nechám vyhrát. Já tě nechám... Dobrý. Jau, kolik jsi tam dal? 26. A kolik jsi dělal ty? 27. No tak dělej! 27! Kolik tam je teď? 27! Musíte vyrovnat ještě jednou, dej tam to jedno, dělej! 28 mám, jo! 30, 30, au! Konec, dělej! Jo! No, teď jsem porodil, teď tři děti. 30 jsem dal, Majdo! Já jsem tě porazil, yes! Dáme, panové, dneska jste viděli, jak to probíhá, když to bolí při bolestech porodních, menstruačních a něčeho všeho. Bylo to fakt hustý. Ale přátelé, jestli dáte 5000 lajků, dáme ještě jeden díl, OK? Teď máte všichni like. Odběr. Videjko, přátelé, sdílejte. Ne, to ne. A vidíme se brzy nějaký další videjka, přátelé. Tak ahoj, děkujeme všem. Ahoj. A holky, klobou dolů, jste fakt dobrý, to je fakt mazec. Tak papa lásky, ahojíme se brzy, čau.